Náš pán Buddha říká, tajemstvím bytí je překonat strach. Můj bratr bude strachu čelit a jako obvykle ho nepřekoná. Poslední den školy je plný her. Člověk se naučí nosit vejce na lžíci a běhat přivázaný k někomu, s kým celý rok nepromluvil ani slovo. Vítězem je Bart Simpson. Bart vyhrál modrou stužku, ale stálo mu to za to? A můj kluk má těžký večer. Nebojte se, hoši, budu s váma celou cestu až do Berlína.